Takže dobrý večer, jmenuji se Petr Havlík, jsem ředitelem základní školy a mateřské školy Kotoviny. Dopředu podotýkám, nejsem tělocvikář. Moje aprobace a můj svět je matematika a fyzika, ale přesto se sportu celou dobu věnuji. Od roku 1994, co jsem na tu školu nastoupil, jsem vlastně první krok byl díky Aleně založit asociaci školní sportovní klub a veškerý tělocvičné aktivity od té doby na té škole pořádám, zabezpečuji a provádím. Naše aktivity sportovní, protože jsme sháněli peníze, tak jako ředitel mám samozřejmě nějaké možnosti, tak bylo to, že jsem si zřídil školní klub a v současné době, nebo do současné době taháme všechny peníze na sportovní aktivity přes školní klub. Je to tam, kdo zná školství, trošku jinak udělaný. Tam je to udělané, že stát platí platy a zřizovatel může vybírat úhradu energií. Tak zřizovatel vybírá úhradu energií, vybíráme 100 na pololetí za hodinu. Takhle to zatím doteďka funguje a nabízíme těm dětem různé aktivity, konkrétně sportovních, je to asi tak 13 hodin. Těch 13 hodin jsme trošku omezený, protože k dispozici máme sportovní halu, která je asi 36 na 20 metrů. Pak máme školní hřiště a ještě máme hřiště, to je Sokol Kotoviny, zadarmo užívání od obce v dopoledních hodinách, že fotbalisti ty tam samozřejmě chodí až večer. A teďka jsme trošku jakoby mezi dvěma kameny, protože aby jsme nedopláceli na provoz haly, tak ji musíme pronajímat. Takže já jsem omezen odpoledne tím, že můžu dát určitý počet kroužků, abych si vydělal cca 200 000, kolik nás stojí energie a ty věci do haly. To je jenom, že nemůžu pronajímat veškerý čas škole. Z těch, jak to děláme, děláme se to samozřejmě na bázi dobrovolnosti, protože učitelům platím z těch státních peněz asi 100 na dohody za hodinu a vedou mi to většinou učitelé, kteří mají zájem. Všechno dělají prostě vychovatelky v družině, dělají to učitelé, kteří jsou nadšenci a ještě navíc se snažím spolupracovat s oddíly v okolí, takže dojíždí mi tam trenér atletiky z Távora, dojíždí mi tam trenér karate z Hotic, dojíždí mi tam trenér sportovní gymnastiky ze Sezimova Ústí. A pak samozřejmě rodiče. Jediný sport, který neděláme, je kopaná, ne, že bychom ho nechtěli dělat, ale je tam velmi bohatý, ne, ale velmi dobře propracovaný systém v místním klubu, jo, protože samozřejmě nám se jedná o ty peníze a když to někdo platil, docela slušně nám to platili, tak jsme to samozřejmě tohle využili. Jo, takže, jak říkám, někdo, kdo chodí na jeden kroužek, tak platí vlastně 200 za rok, kdo si jich vybere 6, tak platí 600 za rok. Kolik škol bude zapojeno? Jo, pardon, to jsem ještě zapomněl. Do naší činnosti budou zapojeny 2 školy, a to konkrétně základní škola a mateřská škola Rakyborské hory, to je škola, se kterou dlouhodobě kamarádíme, spolupracujeme, jezdíme spolu třeba i na hory, i když teďka oni zrušili 2. stupeň, tak je tam zbyl 1. stupeň, ale i tak se nadále stýkáme. A další školou, která do toho bude zapojena, je základní škola, mateřská škola Kotoviny, Mladá Vožice, se kterou už proběh pilotní chůze, nebo jak to nazvat, na úrovni Sokola, že před 2 roky ze Kotoviny, nebo teda Sokol Kotoviny dal část fotbalového manšaftu, tam Mladá Vožice dala druhou část manšaftu a tento tým se scházel v Kotovinách, trénoval v Kotovinách, ale už jsou to dorostenci, takže teďka to chceme jakoby opakovat, ale jenom na úrovni škol, jo, protože ty dorostenci samozřejmě už jsou dál. Tak, ještě něco nevím.